Děkuju, Patrik. Patrik spustil, zadíval se, jestli je Mirečku dostatečně vidět v naší kameře. Protože každé Mirečkovo slovo jest perlou a tak je důležité, aby bylo zaznamenáno. Já tě tady připojím. Dobrý večer. Takhle jemně nehovoříš. Hovoř, jak ti pusinka narostla. Každé mé slovo je pravdou. Já jsem něco řekl do budoucna. Tohle nikdy neudělal, odpověď zněla. Já vám, jak chceš. Já jsem to jenom tak dostal, tak jsem ti to... Já vám řekl, co mi řekl, jo. On mi řekl. Neříkej. Ale naučená říká před diváky všechno pravdu. Já jsem jí řekl, že kdyby dostala příště... Neříkej. Aby trošku odpočíval. No to kulantněji, neřeknu, jak jsem to myslel, ale aby trošičku odpočívala, tak jako byste měli odpočívat i vy. Někdy píší lidem do knížek věnování žena. Stejně lásky, kterou dáváš svým dětem a blízkým, dej alespoň občas i sobě. Protože, víte, člověk je dobrý, vitální, já když měl 45, sám mě, když se zapojili v pár vagónů, tak se mi utáhl. No dneska 60. Jo, a najednou to člověk cítí, že už tolik toho nezvládne, že se musí šetřit a když to autíčko, jo, člověk honí na maximální rychlost, jakoby řekl bych v nižším věku, tak až přijde ten starší, tak to auto bude moc potřeba opravovat a páni doktoři si vás budou podávat a ono to úplně není nejlepší. Takže říkám, šetřte se, umějte někdy vypustit, umějte někdy od svých nejbližších jakoby utéct a na dva dny ke kámošce, která je skopidlná. Jo, v sobotu ráno odjedete, v neděli večer přijedete, jo, manžel, co jste mu navařila, se stejně neohřeje, ale vy budete mít nějaký zážitek a už se na toho svého lumpika budete docela těšit. Jo? Že fakt člověk někdy potřebuje změnit prostředí, změnit energie, v níž se nachází, aby se pak vrátil moudřejší, silnější, laskavější. Tak to já jsem jí tak nějak kulantně řekl. No tak bylo to úplně jinak teda. Protože Mireček mě neposlal na dva dny ke kamarádce, do Konic, to neřekl. Tam dneska večer je, dneska večer budem spat u přátel v Konici, u Poláku. Ale Mireček si myslí, že bych měla odpočívat a nastoupit do seriálu Ordinace. Mirečku, já trošku přemýšlím, jestli to není taková jako tvoje snová představa. Jestli si opravdu myslíš, že bych v seriálu si odpočinula a že bych si měla na chvilku odpočinout od léčivého divadla. Já jsem jí řekl, že je hezká, že je šikovná a že ten doktor Hanák v té ordinaci, jo, teď nemá žádnou... To je který? To je Radim? Radim? To je můj spolužák. No tak říkám, že jako, že by se vedle něho by se hodila, jako, rozumíte? Jo? Ne, víte, ono... Gabinka hauseruje po světě, tady s léčivým divadlem, já tak mírně, tak jsem tam pozoruji. A protože sám jsem udělal spoustu chyb a jejich důsledkem je i to břicho trochu, tak... Jo, tak to je pravda, Mireček mi pokaždé řekne, když mě vidí, ty jsi nějaká kulatější. Zatímco Patrikovi říká, ty jsi zhubl. To nevím, jestli úplně vyváženě nás vítáš. Dneska jsem neřekl vůbec nic. No ale jako kdyby ses to myslel. Promiň, jsem tě skočila do řeči. No dobrý, se ptej. Tak se ptej. No já jsem moc ráda, že jsi tady. Vyjde nová knížka? Těžko. Ne, jako já to mám doma teďka trošičku složitější a to psaní, to je metody jak Lemížďový. Já jsou rád, že jsou rád. O tom se nebavme teďka. Jako jo, knížky, ještě bych chtěl, aby jedna poslední vyšla, protože já když mám přednášky a tady jsem byloval 2010, 11, 12, pak už ne,
pro Silvie, tak já tam vždycky řeknu ty duchovní příčiny onemocnění a neřeknu, co máte bumbat, nebumbat, jíst, nejíst, kde se máte mačkat, hladit a co ještě máte dělat. No, tak to jsem si říkal, že to mám takový dlouho vůči lidem, ale to už je rozlišané jak dlouho a jde mi to jak psovi pastva, protože já jsem večer o půl jedenácté, když dám manželku na kutě, tak já už jsem, ne, moje paní má třetí stupeň jakoby zdravotního postižení, jako jo, já v podstatě lítám kolem ní a taky se jakoby nedostanu moc domů, nebo dostanu se domů, když si to zaplatím teda. Hlídání mě a teďka třeba, když jsem odjel, tak někdo přišel, přišla paní, až kolem půlnoci přijedu, tak odejdu, jako jo. Takže to mám takové jakoby složitější a projevuje se to na tom nejenom, že omezují počet přednášek, ale i s tím psaním je to takové horší, no, tak uvidíme. Jako ještě snad nějaký pátek vydržím, snad to nějak pomalinku dopíšu. Ale návštěvy ve své ložnici si neomezil? Omezil. Snažím se to vyřešit. To zní trochu pejorativně, návštěvy u Mrečka v ložnici, ale možná některý z vás jste jej v ložnici navštívil, protože když se vyhledává Mreček Hrabica ve své léčitelské praxi, tak on si jej odvede k sobě do lože. Ale to není, ne. Víte... Ale já jsem tam byla, mě si vzal k sobě do ložnice. Ale ještě možná jedna paní je tady, Pavlínka, která tam možná taky byla, nevím, to nejsou si jistý. Počkej, jestli to dáš jenom na dvě ženy, tak to už budeš podezřelý. Ne, máme takhle, dívejte se, jako já nemůžu vypadnout z domu, není to ideální si tahat do domu jako nemoci lidí, ano. Když my máme dvoupokojový byt, mezi kuchyní a obývákem nemáme dveře, no tak kam já se vám můžu zatáhnout do ložnice, jako jo. Ale říkám, i to neumezují a zase, ale na druhé straně v ceně tady toho povídání máte, že když budete potřebovat, tak mě klidně zavolejte a nachystíte si tušku papír, řeknete, co vás trápí, já vás sprdnu, čeho si málo všímáte, jo, na druhé straně, co uděláte, kdyby takaři padali. A taky vám pak řeknu, co máte bumbat, nebumbat, když budete mít dar zdraví, nebo něco je na www.hrabica.cz, dar zdraví na internetu, ukázka z té knížky, tak to jaké ty body, kde se máte hladit. Ale já jsem to od 7. A pohlavek nedostala? Pohlavek nedostala, nepolaruju to hlazení, jako jo. Takže vám řeknu, co a jak i takovou nějakou modlitvičku. Bože, prosím tě, pomoz mi. Abych dnes udělala to, co udělat mám pro druhé lidi, abych dělala radost i tobě a kousek radosti, které ty mě v dnešním dnu nabídneš, dokázala uvidět a přijmout. Víte, ono je to tak, že my lítáme, sama povinnost, ale tu lásku, kterou taky můžeme dostat a je nám nabízena, nějak tak díky těm povinnostem odsunujeme do pozadí a říkáme až. No a pak, jak je to v té knížce básniček, plakalo děvčátko, slzy kanuly, láska a štěstíčko zase jim líbí. Že pak si člověk najednou cítí, že když ten Pán Bůh letěl na tom obláčku nad Prostějovem a rozhazoval to štěstí, tak ví, jak na podporu jste byla ve sklepě. Jo? Ale ono je to tak, že spíš, že my někdy nevidíme. A taky ještě je to tak, že víte, každý z vás udělá spoustu dobrého a chce, aby se mu to vrátilo v tom daném konkrétním. A ono se to vrací v něčem jiném. Vy třeba se obětujete hodně pro rodinu, ale celoživotně, ano, máte s tím vaším chlapem, vám to drhne. Ano. Ale zase na druhé straně máte třeba práci, která je taková, kde je kolektiv, ne, že byste tam hodila nohy na stůl a dostávala za to peníze. Pracujete tam poctivě, ale chodíte tam docela ráda a trošku si tam nějak tak dobijete baterky na tu hrůzu, co máte jako doma. Jinak prosím vás, už teda na kůru, ještě? Když jako trošku ty partnerské vztahy naťukává, dost často ty partnerské problémy pramení z toho, že je mezi těma dvěma lidmi boj o moc, kdo bude rozhodovat. Ano. V podstatě hlavou rodiny je chlap.
Jo, já vím, že se to teďka nenosí, no, že je teď emancipace a podobně, ale žena by měla být pouze tím krkem, který smysl plně toho svého mužička pootočí, ukáže mu, čemu by měl věnovat pozornost. Žena by ho měla zušlechtit z hlediska duchovního, je ženská role moudřejší, ano, je taková jakoby cennější. Ano. A když se začnete projevovat moc mužský, tak já vám garantuju, že to vaše chlapisko vás utře. Že bude první, bude chodit později z práce, to je dobré, tak když bude chodit, bude dělat předčasy, tak vydělá nějaké hektáky, dobrý. Takhle začne chodit na nějaké sportovní přenosy, sportovní utkání. Tak to my doma máme, ten náš chodí na sportovní utkání. Ale tvoje mu za to platí. Tvoje mu za to platí. Jako jo, to tam vykládá se ti ve studiu, dívá se na fotbal, který miluje, ještě za to dostává vole. No, no co bys dělal? No a když se tady stejně jak nejistíš po divadle, tak co bys dělal doma? No, ještě po noci, kdyby nebylo té ligy mistrů, tak ještě po noci by ti tam někdo lítal po Praze, kdo by zakyt. No. Co člověk dozvědět? Šunka se přejí. Šunka? Šunka se přejí a pak je lepší díky, kdo dají se sám. Vezmu si to k srdci. Ne, takže říkám trošičku, prosím vás, holka je holka, netlačte moc na pilu. Ano? Jak je tam, přece jak tam jsou knížky, tak je tam CDčko s přednáškou o partnerských vztazích a tam je dvakrát řečeno, aby si to aspoň jednou člověk toho všiml. Když není potřeben, ještě to neznamená, že je to blbě. No, když se něco má doma rozhodovat, nějaký názor má chlap, nějaký názor má žena, udějte, jak to chce to vaše chlapisko, když cítíte, že to bude průšvih. Když to průšvih bude, neříkejte, já vidíš, já jsem ti to říkal. Mlčte. Po druhé bude něco obdobného, udějte to zase stejně, zase to nechte udělat, to udělá jako chlap a zase to špatně dopadne. A když to bude po třetí, tak protože stejné přitahuje stejné, vy se cítíte být moudrou, takže vola jste si nevzala, ano, tak ten manžel na po třetí to udělá, jak to chcete vy, ale protože my muži jsme docela ješitní, tak to předloží jako svůj návrh. Ale to vám může být jedno, hlavně, že už je to v pořádku a je doma v rodině klid. Jako jo. Jak začnete na chlapa tlačit, začne to skřípat. Jak začnete chtít v rodině velet, začne to skřípat. Jak začnete moc dceru vychovávat a omezovat, nebo syna, teď, aby to nebylo na tebe, ano, tak ona se spíše odrodí, jo. Jo, bude ráda, až se maminky a tatínka zbaví a vy pak se někde odstěhuje daleko a vy své vnoučata uvidíte třikrát do roka. Vždycky nejlepší rada je ta, o kterou si řekne ten dotyčný jakoby sám. No a teďka ta paní, co je u mě s Evičkou, tak měla přítele a on teda jí zemřel, no tak ono je to taky těžko, měl něco jak pomeje a víte, člověk, když se chce dostat z nejtěžších nemocí, tak musí ve stejném životě žít nový život, trošku oktávu víc, trošičku si ten hodnotový žebříček spravit. No, on to teda jako moc neřešil, víceméně kouřil 106 dál, sice ne moc, ale kouřil, nějaká zdravá strava, to pro něho nebylo, ale ta láska, kterou ta paní dávala, byla, procházela v tom starším věku žaludkem. Ano. Takže ona byla šťastná, že mu chutnalo, že z toho stěl celý hrnec a podobně. V tom věku kolem těch 55 až 65 let, ti muži mají nejradši, když přijdou domů, mají tam nachystané noviny, dáte jim tam nějakou večeřu, ovládat do televize, jo, a necháte jim jejich klid. No a pak večer třeba kdyby náhodou měli jo, o nějaké hrátky zájem, takže teda samozřejmě ty hrátky si budete taky s těma smít hrát. Když ono to není tak jednoduché, protože fakt jako svým způsobem člověk musí tomu druhému, aby ty hrátky byly ze srdíčka,
jakoby trošičku taky udělat radost, trošičku vnímat, co on potřebuje a teda to. Ale měli, dostáváme se naši poplotu. Takhle, já bych ti ráda řekla, že tyhle ty rady bych pochopila, kdyby tady sedělo plné publiko mužů. Ale trochu si zapomněl, co mají muži udělat nám ženám, abychom se cítili šťastně, když my přijdeme domů. Co tam má čekat? Noviny? No ne, noviny přinesete vy. Oni si ten sport koupí. Ne, jakože... Já mu náhodou sport koupuju. Kdyby náhodou chlapi dělají půlku toho, co dělám pro jevičku, já si myslím, že by byl spokojený z nich. Muž by měl ženu chválit, muž by měl ženu prostě pozdvihovat. Průšvih je to, že muž většinou neumí ženu pochválit. A projevení nějaké něžnosti kor na veřejnost považuje za svoji slabost. Když někde půjde, aby vás chytl za ruku a podobně, přitom třeba se pěkně oblečete a on se cítí jako páv, co má vedle sebe jako krásnou vaň, to skolil. Ale jinak to je, s těmi muži je to fakt jakoby těžké. Jdete, jste v práci a jde tam kolegyně nebo paní, která vysedá, myslím, že žila v 11. patře, která vysedá v osmičce a řekne, je paní, vy jste byla včera u holiča, vám to dneska tak sluší. Ona řekne, děkuji vám, manžel si to ani nevšiml. A když si to všimne, tak řekne, prosím tě, kolik za to zase zdal? 8 slovek nebo ještě víc? Že muži jsou takový, prostě oni to berou trošinku jinak. Jo, muž, když dělám, tak dělám. Když odpočívám, tak odpočívám. Pozice ležícího střelce. Žena ta jde furt a odpočívat nemůže, nebo neumí, nebo z mužského pohledu odpočívá tím, že žehlí při seriálu prádlo. No, to si moc neodpočíne. Ale řeknu vám tak, jako protože se starám o Evičku a starám se o ní už dost dlouho, holky to vždycky s ním bývají, tak já odjedu, vlastně vypadnu z baráku, plného nasazení. A když přijedu, tak už čekají ve dveřích, aby zase vypadli a zase jako jedu do plného nasazení. Ano, protože toho někdy mají jakoby plné kecky. Takže vím, co ta ženská práce doma jakoby obnáší. Celý den se nezastavím a utáhnej se docela večer a říkám si, já jsem vlastně nic nedělal. Protože to je složitost takových malinkých drobností. A když má třeba někdy nemocného člověka, moje paní má roztroušenou sklerozu už 40 let, já už jsem si s touto nemocí vzal, říkal jsem, my to Evičko zvládneme, teďka jak už je to těžší, tak toho mám někdy plné kecky, ano. Tak ty lidi, kteří mají prostě onemocnění nervového systému, je ta nemoc trošičku mění a v podstatě ten člověk si navykne, že se kolem něho lítá. No já nevím, co je to kolem mě, aby někdo lítal, aby někdo mi něco dal na talíř. No, co si nekoupím, to nemám. No a nejrychlejší je koupit nějaký rolík a něco k tomu. Ale je to dobrý, Tak jo, dobrý, jestli něco, nebo vezmeme nějaký dotaz? Vezmem, ale my s dovolením, my tě na chvilku přerušíme. My pro tebe máme takové, i pro naše, my pro tebe máme tanec. Tak já poprosím Patrika, my máme takové první domluvené trochu vystoupení právě, které v sobě ve výsledku pojme i právě jedno to vystoupení, které bude ve vánočním koncertu ze Senátu. Akorát tady jsme to udělali trošku na veliko. Thank you.
Prosíme o vysvětlení lymfadém 10 let, dotaz pro pana Hrabicu. Takhle bych řekl, ještě abych trošku to uvedl. V podstatě naše zdraví se skládá z toho, že budeme zdraví v papati, co to obsahuje množství, o to vám moc nemůžu vykládat, že budeme zdraví bumbati, o tom vám možná budu moci vykládat, protože v životě jsem vypil jediné pivo a alkohol u nás nějak moc nenajdete, nebo teda spíš tam, jako snad se to, já nevím, dneska si tam máme jakési víno a šampu, jsem, že tam 4 roky, nevím, co s tím. A s tím už radši nic. A dále se to naše zdravíčko skládá z toho, jak nakládáme se svými silami. Občas každý jedeme na hranu těch sil na úkor svého zdraví, někdy je potřeba zabrat, no a pak je důležité, jak umíme odpočívat.
No a ten třetí kořínek v té stravě a v tom videí si tam děláme chybí každý. Ten třetí kořínek je, co se nám honí v hlavě, co je pro nás důležité. A ten určuje, kam nám ty chyby právě, které děláme ve videí síl a ve videí energie, jakoby sednou. Ano. To o tom je vlastně ta knížka, co nám tělo říká. Tam, když si najdete ta žlutá, tam, když si najdete pět nedobů svých, ne ani nemocí, ale spíš sklonů, jo, že chodí hůř, jakoby hůř vylučuje prostolici častěji, jo. Často ho bolí a hlava, jako má problémy s bederkou a tato. Tak když si to tam přečtete, tak to člověk, tak on nějak by ho znal, já jsem ho neznal, mě to pouze napadlo, tak já jsem to hodil na papír a na mě to sedí. Jo? Když se stane nějaká nemoc, závažnější nemoc do 33 let, je tam velký podíl minulosti ducha daného člověka. Jo? Duch je jeden, jenom těl je bezpočet. A v podstatě někdy dost vážná onemocnění se projevují tak v tom věku 20 až 30 let. Že mě to, když jsou v jiném stavu, porodí, u mužů je to, mají 25 a mají rakovinu varlat třeba. To bývá tak, že nad tím člověkem je nějaký takový damoklov meč. A ten vlastně člověk rozhoduje o tom, se svým současným životem, jestli se ten damoklov meč projeví, jestli ten, co měl tu rakovinu barla, tak se asi moc těch žen v tom minulém vtělení nebo v nějakém tom minulém vtělení nemá cenu potom pátrat, jako asi moc nevážil. A pokud si je dnes, víš, že to nejcennější pro chlapa je hodná žena a milující žena a stejné jí vrací, tak ten damoklov meč nějakého postižený varlace tam vůbec neprojeví. Na druhé straně, když dneska to chlapi berou, tak vlastně ženské, tak uděláme si dobře a padneme, pošleme je do háje, jako jo. Tak jestli se k ním chovají a vnímají je takhle neúctivě, tak pak se tady někoho z nich, který ten takovouto riziko tam na sobě má, se projeví. Prosím vás, na talíři, to je z polazení pro duši, máme dílo své. Řeknete, všechno, co se nám v životě stane, je spravedlivé, ač z hlediska tohoto života možná ne. Ano? Že vlastně se vám někdo udělá něco, co vy jste nikdy svému nejhoršímu nepříteli, kterého žádného nemáte, byste tohle neudělal a vám to udělá kamarád, kamarádka levou zadní. Až se podívuje, prosím tě, já, co ti jde, jako, co se rozčiluje, to nic nejde. Když je něco desetiletého dítě, které to ještě tak moc nevnímá, nebo menšího, tak jak je vypsáno, zřešil tím on či jeho rodiče. Včera mě volala paní ze Slovenska, má holčičku 2 roky a má nějakou docela pitomou formu, takovou agresivnější jakoby leukemie, ano. Ta holčička to tak moc nevnímá, ta maminka byla z toho úplně na větvi, ano. Já to odpovím spíš tak obecně, když ta paní, aby pak řekl celou stoličku, ale až jak lidi odejdou, když bude mít čas, nebo mi pak zavolá. V každé knižce je na mě telefon vzadu, případně na www.rabica.cz, tam taký kontakt jako na pevnou. By ukázala obecně lymfatické potíže, horší otok lymfy z těla se projevuje únavou, je, že se člověk soustředí na své povinnosti a nedělá něco rád, má málo radosti, soustředí se na to, co tě těší. Abyste uvolnili lymfatický systém, potřebuje nedostatek zinku a vitaminu B6. Vitamínu skupiny B se ženy bojí jako čet kříže, že potom přiberou, ale právě B6, nedostatek B6 je vysledován u žen a i mužů, kteří nemůžou zhubnout. Víš, tam ta knížka, co tam je, to je taková ta druhá nejprodávanější o těch prvcích a vitamínech. Vitamin B6 nepláčí, když sbírám bolestivou žen svých činů. Prostě něčím si mám projít. A je důležité, aby s tím prošla nadhledu. A zinek představuje duchovní ochranu, je to základ imunitního
vlastně systému a dostatek zinku má člověk, který se tak akorát stará o to, o co se starat má. Pomáhá druhým, ale tak akorát, když starosti druhých si moc vezmete za své, tak tu tíži těch problémů na sebe natáhnete a ten zinek vám nechybí jenom proto, že rádi mlsáte sladké ničí zinek, ale chybí vám taky proto, jako, že v podstatě se staráte o to, po čem je vám lidově řečeno po Valašsku prd. Ano? Že víte, ono je to těžké. Máme děcka, co jsem říkal, tady jsem říkal Sofince, jsem říkal, že co rodiče dětem odpustí, to jim vše v zaměstnání nebo nějaký jakoby možný partner většinou tolerovat nebude. Že my pro ty děti jako dost často sedneme hřbet, jako jo, a svým způsobem pravda je na naší straně, a protože jsou to naše děcka, tak jim jakoby pomůžeme, ano. Ale je potřeba, aby člověk, ano, vnímá, co dělat má, co dělat nemusí, ano. Protože já takový semináře, jak žít, abyste šťastní a zdraví byli, tak by byl člověk šťastný a zdravý, tak by neměl ubližovat ani sobě, ani druhým. Ano. Spoustu děláte pro druhé lidi, jakoby radosti. Ale taky zažijete v životě spoustu bolestí a vy musíte být nad nima. Ano. Taky si uvědomme jednu věc. Jestliže chcete něco dokázat, tak to je jak jízda na kole do pořádného kopce. Je to dřina. A výsledek třeba chvilkový, minimální. Ale udělat nějakou hloupost, podlehnout pokušení, to jde samo úplně. To člověk ještě, aby na tom kole brzdil, jo, aby ho to úplně nesemlelo. Jako, jo. Takže tak a zase, víte, toho, ten, jak je jedna básnička v tom, té řeči srdce, ten, který stojí vedle tebe, je tvým pokladem. Víc shledáváš ho přítěží sobeckým uhádem. Ten, který stojí vedle tebe, je tvoje ochrana, ač občas s kamarády plámuje až do rána. Ten, který stojí vedle tebe, byl ti Bohem daný, aby s vámi přebývala láska a hojili se jí veliké rány. Ten, který stojí vedle tebe, toho duši zkus pochopit a pak a jedině tehdy se budete z života dlouho veselit. Cítit se do druhého, potom po čem touží, co chce, jako není jednoduché. Je tam zase v pohlazení pro duši napsané, udělej si svoji představu, co je to bída. Až tu představu budeš mít, tak teprve palec své nohy máš v bídě svočený. A tak je to tak, že si člověk myslí, že ví, co lítá té jeho zlaté holubičce v hlavičce a on je tomu nahony vzdálený. No. Anděla potkal jsem, vša bílý byla zahalena. Anděla potkal jsem a byla to moje žena. Už tak bychom si měli chovat ženám asi tak asi, jo. Takže ten líp Eden můžete takhle ještě. Byl jsem, ještě když jsem začínal, tak jsem zase měl takové kurzy a chovala se to léčba láskou a poznámě. A jedna paní si mě dala k narozeninám, tak tam přijala a byla taková z Ostravy, byla taková racionálnější, byla dělala určitě ono trošičku i zaměstnání, jako trošinku kopíruje to jacizme. A teďka, jak mě tam dvě hodiny poslouchala už, tak se tím začalo ten vědecký světový názor, já jsem ho měl taky, dokud mě prostě nebyl úplně během okamžiku rozbit. Tak v ní se to začalo být a tak se jí začalo otevírat srdíčko a začala celá zářit a hlava jí říká, ty tomu věříš, prosím tě. Začala jí z toho rozporu mezi srdcem a hlavou bolet hlava. Byla tam jedna taková paní a ona viděla auru, ale zlobila. Trošičku říkala tam takové holkám věci, takové šílenosti, co byly v minulých životech a oni se pak lekali
A letěli, jak chytnete špatnou zprávu, tak letěli se ničůrat. Protože močový měchýř, všimněte si toho, jak se budete ničeho bát, nebudete stěli takové plašší, ano, jak přijde nějaká jobovka, že si odběhnete. No a to je právě skvělý, to i u toho tu myšlenku mít, že tu špatnou myšlenku vyčůrám. To ne, to ne. A proč ne, to jsou dvě mouchy jednou ranou. Ty mi z toho tady děláš, to mají zábavný pár. No, a teďka, jak je ta hlava polela, já říkám, podívejte se mi na to, paní. Ona říkala, no z té její hlavy takové vystřelují takové jiskrky. A já říkám, chodina malá, jaké si jiskrky. A říkám, teď si na tu hlavu podívejte. Ta hlava je teďka tak krásně září, ta vaše hezká energie. Když svoje dítě pohladíte, když svého šmudlíka manžela pohladíte, když šmudlíček pohladí vás, jo, tak krásně se propojíte, krásně se dobrem naplníte. Jo. Takže i to dělejte svým dětem a prosím vás hlavně, to jsem včera kladl na srdce, protože co uděláte v nemocnici je, a to jsou nemoci, které patří do rukou lékařů. Té paní, co měla ta její očička, tu leukémii, říkám, hlavně vy buďte v klidu. Vy jste s tím děťátkem a to dítě, jste s tím děťátkem spojena. A když vy budete silná, klidná, tomu dítěti pomáháte, když budete celá rozházená, ubližujete mu. Vnímejte nemoci dětí jako vysvědčení nás, rodičů, kde jsou u malých dětí časté záněty středního ucha, nachlazení a podobně. Tam většinou je mezi maminkou a tatínkem taková trošku napjatější atmosféra. A oni si to ani nepřipouští, říkají, že ti děcka nic neslyší. Ale ono, ty obláčky, jak se tam hádají a psou, anebo zarytě mlčí, tak oni tam lítají, jo, po tom bytě a tak. Sednou na to a navíc, když se nemůžete přitulit tomu svému manželovi, tak je komu se přitulíte. Přitulíte se k dětem. Zase ale musím trošičku, tak dívejte, je to většina žen, tak musím mluvit, aby se zlepšili ti, kdo tu jsou. Co pomůže, když paní přijde domů, měl by na té přednášce hrabica říká, že se máš chemikovat tak a tak a tak a tak. A ty to vůbec neděláš. To je úplně kontraproduktivní. Ano, takže v podstatě já říkám, když se něco stane, v partnerství vždycky máme máslo na hlavě oba dva. A ten, který toho másla má méně, udělá víc pro to, aby se to dalo dohromady. Protože to je to božské, to není to má dát i dál. No, svým způsobem nečekat, až ten druhý povolí, ale trošku mu k tomu jakoby pomoci. A když se chcete s někým domluvit, zapomeňte, jak jste to chtěla být, nebo zaprchtěl. A snažte se vtěsnat do toho, jak si to představuje ten druhý. A když se chcete s někým domluvit, tak první ho trochu pochválte a pak, až ho trochu začněte, tak nenápadně měnit, někam tvarovat, směrovat a podobně. Mirečku, ta slova by se dala tesat. A já k tomu, podívej se, Patrik, ten už začíná mlít mlýnky svými prsty. Mě úplně překvapil teďka, on takhle sedí, ten kluk jeden a celou dobu dělá. No, já jsem se chtěl zeptat Patrika, to je, já nevím, já tomu nerozumím, já jsou nějaký modní a já co obleču, tak jsou dá. Ale proč má ty kšanty, když mu vysí kvůli. Ne, to jsem se jako zasmál. To je prý taková moda. Že? Já jsem si myslel, že to je no, jako různý doplněk a to jako šál, když si dá člověk a to no. No já je nosím speciálně tady ty kaloty s těma kšandama, já myslím právě na to představení anděle, nebo chlapec. Jo? A kdy si myslím, že to dodává tomu představení šťávu. No, musím říct, že do teďka jsem nevěděla, proč to příští kolotečka, ale děkuju za tvou šťávu, teď se nebude hrát mnohem snadněji. Ale musím tam dát takovou vsuvku, jenom v momentě,
ty lidé vidí trošku takhle, že jo, jakože by spádované divadle, protože tady jste asi tu možnost neměli, když jsem seděl na té zemi, tak vidět, že jo, ty kšany. No ale chtěl jsem jenom říct, že ty kšany si někdy dávám taky, takhle. Ale když mi nepadají ty kalhoty. Prostě si borec, no. Že, ale já myslím, že Mirek tě teď, Patriku, jako nesmírně inspiroval, jako si borec, si krasavec. Leda byla móda. Leda byla. To je nějaká rostlinka, leda byl, leda bílek. A to by ti, to je hezký, kdyby ti říkal leda bílku, leda bílku. Jo, on tam něco nažaví. Když Mirek přijížděl do Prostějova, tak Patrika vítal z dálky. On nám poměrně často vyrazí den a z dálky volal na Patrika a říká, prosím tě, doufám, že dneska zahraješ tu Miley Cyrus, jak se tam houpe na té kouli. Tady jsem ale poznala, co z vás ví, o který klip jde. Ne, my jsme byli křesetině a Patrik tam to svoje, jako, to je pěkné, ale on a já mu říkám, Mirečku, co chceš zahrát? Já říkám YouTube, jo? A zahrál mi to a zaspívá to. A ti lidi v sále, protože to i znali a protože je to fakt písnička z vrchu, tak prostě tam se tak krásně, nádherně rozářili, ano? Já jsem mu říkal, jako nedělá jenom taky to český, jakoby něco jiné. A to YouTube se ti zdá hodně český. Ne, já to poslouchám zase srdcem, ale je to takové hladší, já nevím. Všechny jsme byli teďka v Havelbrodě, to je na internetu, já se snažím, aby to bylo trošku jiné než v tom Havelbrodě, když to ono mě tady stáčí, jako jo, tak aby, když si tam jakoby dozví trošičku jiné informace, tak tam byl jeden pan ředitel a měl tam žákinku nebo dceru nebo a hráli tam dvě skladby. Jedna byla taková umělecká a druhá byla taková prostě lidská, kterou lidi znali. Těm lidem se líbila mnohem víc. Prosím vás, pravda je prostá. Pravdě nepotřebujete moc školení, pravdě nepotřebujete moc číst, jak píše Kempenský v čtyřrokní následování Krista. Blahoslavení ti, které učí pravda sama, taková, jaká jest. Vás něco napadne a ono to tak bude. Nebo tomu, komu to řeknete, tak zjistí, že to tak bylo. Nežiňte se moc kupředu, ty spíš se snažte odpočívat, spíš se snažte svojí přítomností ty lidi pohladit, vnoučata rozmazlit, babičky, které tady nějaké tak vychovávané mají rodiče a moc se těm rodičům do toho, jak to mají mezi sebou, neplantat. Jo, spíš jim jakoby tak trošičku jakoby ulevit, protože to potřebují. Já jsem slyšel, že už ti děti vyrostly, když už budeš s manželem samotná, jezdit na dovolené a budete se odpočívat a přikládat do ohníčku společné lásky a že budete šťastní a jenom skvětat. Na věky věku. Amen. No, vzhledem k tomu... My jsme se půl hodiny bavili s dcerou, já už se říkala dost. Já se mám bavit s lidma, jako a ty mě tady vysosneš. Ale dávačka, ona není sosačka. Ale takhle, já jsem ráda, že ty jsi takový náš rodní kurátor a že vlastně dohlížíš na to, když máš pocit, že doma snad někdo nedostatečně neplní svoji domácí povinnost. A že mi to vlastně vždycky taky čas od času připomeneš, dobře, já hned jak ráno přijedu, dobře, tak koupím sport, uvařím oběd, já ho i obejmu, případně polaskám, aby dobře v rodině bylo, tak jak Mirek Hrabica říkal. No, tak vařím, tu jsem, tu tam. Tak rychle tou kuchyňkou proběhnu. Rychle vyběhnu. Vaří dobře. Ještě ti přiznám, že jsem náročná.
ještě že ty děti mám tady takhle všechny ty. Prosím tě, co kdybychom toho Patrika nechali, aby něco nám zaspíval? Ty jsi už řekl, co má zpívat, něco pěkně českýho, zhruba jako YouTube, a teď se necháme překvapit. Ne, Bireček má pravdu, opravdu. On je hodník. Já jsem vlastně začínal těma peckama, právě těma YouTube a Bobby a další a takové jako věci, které byly známé, protože jsem se na tom učil vlastně, jak to mám všechno míchat a dávat dohromady. A vlastně věděl jsem, že to ti lidé znají, tak je to osloví. Tak jsem měl vždycky pocit, že je oslovím tím, co znají. A potom vlastně, když jsem začal nějak už sám, právě to, co vždycky se tak jenom jakože úplně vypnu, na nic nemyslím a najednou mi něco chodí a ani nepřemýšlím nad tím. A vlastně ty tam lítají takové ty hlasy a to, a my se to jakože najednou si říkám, co to je? To, mi se to zdálo jako něco pro mě fascinujícího, že najednou vzniklo z ničeho nic. A tak mi to začalo právě úplně jakože tak, jako, tak bych to řekl. Mě to úplně oslovil a přestal jsem zpívat právě ty známé písničky, známé skladby. A vždycky se k ním moc rád vracím, většinou na nějakých večírcích, kde jako jsou lidé, kteří neznají, jako by to... tak tam udělám nějakou... A jo, vždycky se to chytí. Tak dobře, tak bychom mohli dát nějakou takovou tu známější. Tak uvidíme, co to bude. Já jsem chtěla říct, že případně Sofie může přiletět na kouli, kde jsi. Že budu přiletět na kouli, ale to zase nevydal ten video. To je právě ten klip, víš, který si přál tady Mirek, aby byl dneska stvárně. Kdybych znal jenom to, jsem jenom tak dělal. No, kdybych znal aspoň tu melodii, tak ji tady rád střihnu, ale neznám. Ale ty tu ještě si pamatuju. Bych mohl zkusit. Možná ne text, ale to si snadno vymyslí. Což Patrik má výborný dar, kdyby tady někdo z vás byl náhodou učitel angličtiny, tak se nepozastavujte. Patrik mluví všemi jazyky. A někdy je umí i všechny najednou vyslovit. Čau. Twist of flight, and you are high, and I
Já úplně vidím, přátelé, že takhle léčivý divadlo by mohlo mít úplně novou dimenzi, že by, kdyby jsme to takhle dávali ke konci, tak bychom postupně z toho mohli pokračovat v diskotéce. Že vlastně diváci přepoměrně dlouho sedí během toho představení, vy i cítili potřebu se uvolnit a že takhle postupně to můžeme i rozjet. Já úplně vidím, že by to mohly být celonoční pořady léčivého divadla. Mirek by mezi vámi chodil, tu poléčil, tu pomazlil. A budeme v Blesku, že? Hrabice léčil v léčivém divadle. To je krásný. Ale léčil. Mirku, ale vraťme se k té tvojí léčitelské praxi, protože ty už si teďka, řekla bych, hodně známý mezi diváky, posluchači a čtenáři díky svým fantastickým knihám. Ale ty jsi taky vynikající léčitel a patříš mezi léčitelské legendy. Jak to k tobě přišlo? Jak jsi začal cítit, že vlastně skrze tebe je pomáháno? Poslouchejte, já nejsem žádná léčitelská legenda, to za prvé. A já se radši představuji jako autor knih o zdraví a lidském hledání. A když budete potřebovat pomoc, tak já vás sprdnu, jo? Někde vás pohladím a vám to pomůže. Mám takového jednoho Falina, takového pacienta jsem měl, nebo mám. Už jsem ho chvilku neviděl, rok, nevím, jestli ještě vůbec žije. Přišel ke mně asi před 15 lety. Přišel pán, že ho bolí v zádech. Měl tehda 76 let. Vy si smějte, že žije, takže si dejte 76 a 15 let, jo? A přišel ke mně a bolela ho záda, pak přišel ještě jednou. A od té doby jsem o něm neslyšel a pak přišel za těch asi 14 let a říkal, přijel autem, ten 90, teda měl 80, 7, 8, přijel autem, neměl brýle, spletl se o patro, tak jak to patro vyšel, jako v pohodě, sice jednu hůl jako měl, a bydlel v domově důchodců a říkal, pane Hrabica, vy musíte tam k nám do toho domova důchodců přijet a ty naše babičky nám zachránit. Oni dávají za masáže takové nekřesťanské peníze a nepomáhají jim to. No víte, vy, jak jsem tady posledně u vás byl, tak vy jste, taky jsem si vzal doložnice, vy jste tam jakoby se mnou byl, tak teďka jste řekl, jako oci jsou nám pošili, tak jsem se tam košil, vy jste na mě tak párkrát šáhl, jsem se měl pak na tom štokleti a jsem si říkal, taková masáž, to mě nemůže pomoct. A od té doby mě ty záda nebolí. Tak vy musíte přijít a ty babičky mě zachránit. Já říkám, víte, ale ono ty babičky, oni v sobě nosí vzpomínky na ty svoje děcka, na ty svoje vnoučata, které na ně nemají čas a podobně. A to je pak těžko, protože vlastně, když vás jakoby bolí bederka, tak člověk ustrnuje něčem hmotným. Buď, že to hmotné chce vydělat, ano, chce vydělat nějaké penízky, nebo bojí se, že na něco nebude mít peníze. Je to paní, která měla dceru před svatbou a úplně jí to paralyzovalo. Nebo má rád dobré jídlo a co uvidí, to sežere. A nebo zase třetí takový zasmátý světské věci rád, že takže jo, že je svobodný, ale žena, která před ní neuteče na strom, tak není bezpečí. Jo? Tak to je taková příčina toho nejčastějšího výřezu mezi pátým bedrním obratlem a kostí kříže. Ta bolest, když jde do nohy, tak je po zadní straně stehna. A pak ještě takový, já tomu říkám, ženský výřez mezi čtvrtým a pátým bedrním obratlem, kdy ta většinou žena, tomu říkám ženský, a ta bolest, když jde do nohy, tak je pošlu kalhot po boku jako nohy, tak ta žena na něco myslí a ona bude šťastná, až budou v pohodě její dcera, která se údajně špatně vdala. Ano? Až to bude v pohodě, protože ona jde, kudy chodí, tam tu dceru vlastně myslí na svých zádech, nosí a on se to pak jakoby docela jakoby pronese. Takže chci říct, jak je v té knižce Dar zdraví, kde je vlastně takových masáží a kde vás pohladkám a podobně, tak tam je napsáno, bože, tohle nejsou mé ruce, tohle jsou tvé ruce a skrze tyhle ruce prosím, naplň vůli svou. Ano? A vy když šáhnete a máte tomu druhému pomoci, tak i v těch vašich rukou je léčivá síla.
A zase ještě je to tak, že čím ten člověk je duchovně blíž, ano, tak tím se jeho přání plní. Jak je Bibli psáno v komořích, odpustíte tomu, jsou odpuštěny a to dá to. Protože u toho člověka jsou jakoby ty jeho přání vedeny ne jeho vlastním dobrem. Vyléčím ho, dá mi za to chechtáky, budu slavný, ale obecným dobrem. Protože někdy předčasně uňatá nemoc není dobrem pro člověka, protože on se nezmění a vyvádí dál a dělá další chyby a zasevá bolest těma chybama do srdcí druhých lidí. Jinak obecně v léčení, když vždycky se dívejte třeba srdíčko, na koho si tvrdí, na sebe nebo na druhé, když má člověk problémy se srdíčkem, by si položil otázku. Vzdychání, kdo ti nedá dýchat, co ti nedá dýchat, komu nedáš dýchat, nedáš dýchat třeba sama sobě tím, že chceš něco, co je v daném čase, jak ty to chceš, nereálné. Ano. Vždycky se dívejte, jestli jste tu chybu děláte nějakou chybu, která souvisí s tím, s tou danou organovou soustavou spíš směrem k druhým, že jim šlapete po štěstí, jim komplikujete život. Tam jsou pak ty nemoci bolestivější a obtížně léčitelné, a nebo jestli si šlapete sami po štěstí, jak ta moje zlatečko Evička. Ona je takový spíš zbytečný škarohlík, jako říká, já ty ze mě nemáš nic života a to a to. Já říkám, my se máme dobře, jsme spolu sami, jako jo, doma a to do. Na tu hruzu se máme ještě fajn. Ona je taková jakoby zbytečně smutná a tím si dost, jakoby, jakoby si kosou podsekla nohy. Ale na druhé straně samozřejmě já se snažím z toho dostat a tím pádem trošičku i likviduje tu radost ve mně. Nemyslete si, že já jsou super optimistický, že toho někdy nemám plné kecky. Ale v těch chvílích, kdy mě i vám je nejhůř, tak ta Bohem daná duchovní ochrana, nefanděte si, že kolem vás lítají anděle. Tak já tomu říkám Bohem daná duchovní ochrana, vaše babička, která vás milovala, už tady není. Jo, a teď vás jakoby dušička opatruje, tak ta Bohem daná duchovní ochrana v okamžicích, kdy se máme nejhůř, nám nejvíce pomáhá. A jde to, aby jsme si to uvědomili a ono, když si to člověk uvědomuje, třeba jako já řízení auta, to je neštěstí, mám auto 7 let a to jsem si pořídil, aby jsme se Vičko mohli jakoby kam by mohl vyvést a podobně. A parkování do řady, to je pro mě neštěstí, ano. A tak mi někam jedem a tam se nezaparkuje. Akorát tam někdo vyjede, já řeknu jenom, Bože, děkuji ti. Jo? A řeknu, mám mě ráda, nebo jedeme na Kostelec, tam je taková pěkná terasa, je tam přírodní kopaliště, kde se od půlky dubna do půlky října čvachtám. A když tam jedeme a je tam místo pro dva lidi, tak říkám vždycky více, čekají nás. Tak jo. Takže prosím vás, léčitel, když přijdete k někomu a řeknete, paní, prosím vás, jo, tady vás toto bolí, jako jo, tak třikrát ke mně přijdete po 800 korunách, ano, máte to pryč, jo. Tomu moc nevěřte. Ale když se ten dotyčný začne říkat, no paní, já budu se snažit udělat, co umím a znám, a snad se nám to podaří spravit, tak tomu spíš věřte. Tak paní zavolá, léčíte to a to? Já říkám, no, pokusím se, musíme zabrat oba dva. Paní už nezavolala, no to je nejlepší. To je takové, jako by si to, ano, není to o tom, jo, kolik stojí, nebo to. Lidé si píšou na mail, na internetové stránky, jak jsou skvělí, jak ten mu tam děkuje a podobně, ale většinou bývá daleko víc lidí takových zklamaných, protože možná si někteří koupí to, co nám tělo říká. A najdete si tam to onemocnění, jo? A řeknete, ale mě to nepomohlo, víte? Musíte k tomu dát nejenom, že pochopíte to, co děláte blbě, ale musíte tam trošku dát i tu zlepšenou stravu, nějaký ten doplněk stravy, nějaký ten čajíček, nějaké to cvičeníčko, nějakou tu procházku, protože duchovním obrácením, to všichni chválí tebe,
duchovním obrácením se málo kdy zcela jakoby uzdravíte, ale je to možné. Ano. Uvědomit si, že musím já zabrat, kdo je nemocný, já jsem největší možností se vyléčit, ale zároveň největší překážkou ke svému vyléčení, protože mám určité návyky, zlozvyky a prostě přesto nejde vlák. A jak to říkal ten Lálof, kdo zvítězí nad druhými, je mocný, ale kdo zvítězí sám nad sebou, ten je všemocný. Cítil jsem se modrý a chtěl jsem měnit svět. Cítil jsem se chytrý a chtěl jsem měnit svět. Nyní jsem ale moudrý a měním sám sebe, neboť vím, že zároveň s tím, jak já sebe pozitivně měním, se měním vše v mém okolí, protože vyzařuji, a my si tady s Gábinou, ona má bublinu, jo, tu auru, já mám bublinu, tu auru, tak my se teďka tady tak techtle mektujeme, jsme tak prostě propojení a já si kus Gábiny odnesu domů a ona si mě odnese taky kousek domů. Prostě s kým se budete kamarádi? Obrazem toho se pomalinku začnete stávat. No. Takže vlastně vás utváří okruh vašich přátel, od toho, co se zajímáte, co čtete a to a to. No. To zase řekl, bylo krásné a taky my nemáme hodinky dneska na jevišti. Já jsem si říkal. Jo. A já si taky říkám, že hodně říkáme. A že ten náš čas už tak pomalu cinkilinky, tinkilinky. Už jsem skoro ty hodiny. 21 pár. Ježiš, no to je hodina. To ti ani nebudu říkat, já ti něco řeknu. My už tady vůbec nejsme, Mirku. Prosím. Ano. My jsme zároveň v autě a zároveň tady. Kdo ví, kde jsme? Popřej nám něco k Vánocům, když jsme v tom adventním jo, čase. Jo, to mě Tomáš sprdl. Taťko, nezapomeň popřát k Vánocům. Buďte šťastní. Podívejte se na toho vašeho nejbližšího, na toho vašeho partnera, na tu vaši partnerku těma očima, když jste se s ním poznali, potkali. Když vám rozum se stoupil do kalhotek, do trenýrek a měli jste oči myšlenky jenom pro něho. Ono to všechno, to krásné, jak jste se s ním potkali a proč ho jste se do něho zamilovala nebo zamilovala jste se do ní, v něm to je. A ty Vánoce, ať jsou takové svátky takového poklidu a příjemné rodinné atmosféry. A vám ženám přeji, abyste během ní moc nemuseli vařit. Jo, abyste si odpočinuli, protože vlastně jsou to spíš svátky ducha než plného bříška, svátky takové jakési pohody a uvědomění si toho, jak člověk je malý, byť se pokládá za velkého a za moudrého. Jo? Já vám za sebe, Gabinka to určitě pak uzavře ještě, děkuju, že jste přišli, říkám, když budete potřebovat, klidně se ozvěte. Trhám hlavy přes telefon, jo. Prosím vás, ještě jsem povídal, se říká je hlavničko, když budete potřebovat, jo, a říct, ty Pepane, ty by zavolej tomu hrabicovi, jo, nebo já zavolám, já mám manžela, on dělá to a to a to, tomu chybí. Já říkám, dejte mi ho, on vám nezavolá. Vždycky, když už to bude nějaký dospělec, nebo bude to babička, a zajímající se o vnoučka, ať zavolá maminka, ať zavolá partner, ať zavolá dítě, které má, já nevím, 15 let a víš, jo, my se spolu nějak domluvíme, vždycky je to lepší, když to uslyší ne od vás, skrze vás, ale spíš přímo ode mne, protože vy to jinak zkreslíte, ale navíc ode mne to víc přijme, tak nebude vědět, s kým mluví a podobně. Jo? Takže tak, a říkám, to, jakou máte náladu, to utváří i vaše okolí. Když si vzpomenete, co na to představení líbilo, když si to bylo takové klidnější představení, když si moc tam nejasný, takové, jindy to bývá takové hodně jako dynamické, já jsem tě moc neslyšel přes ty dveře. Víš, to vždycky, ty to vždycky zakřičíš a dneska to bylo, jestli se vám to představení líbilo, případně to naše povídání, a když si na něho vzpomenete, nebo si vzpomenete na dovolenou v Chorvatsku,
tak v té pohodě, která tady na tomto představení nebo v tom Chorvatsku byla, najednou v mysli budete. Vykašlete se na problémy. Čo bolo, bolo. Těš se na to krásné, co tě teprve čeká. Hodně štěstí, pokoje a světla duši. Přátelé, pomalu se budeme loučit i my. Já s dovolením v rychlosti odpovím tady ještě na nějaké dotazy. Jestli sebou při představení mám něco od Lorny, mám něco v kufříku od Lorny, co jsem od ní dostala, tak vozím si sebou a taky si vozím požehnání od ní, které jsme spolu se Sofí od ní dostali, když jsme spolu měli možnost strávit společný čas. Jestli vnímám anděly, kteří jsou kolem nás a od kdy se mi začaly zjevovat, vnímám v různých podobách. Vlastně začaly se skutečně zjevovat ve chvíli, kdy jsem je o to požádala. A je to takových asi 8 let zpátky, kdy jsem se s nimi poprvé viděla v kostele na Karlově náměstí a tam tak byla při modlitbě a v duchu jsem si říkala, bylo by možný, můj milý anděl je strážný, třeba se s tebou potkat a teďka vlastně jsem měla takové vidění, on byl přede mnou takový malý, roztomilý a jako, tak jako se mi líbila, říkám, ale pověz mi, jak je možný, že jsi tak malinkatý, to není možný, že by si jako zvládl se mnou celý ten život a on říkal, znám se tím malinkatý a ve vteřině byl obrovský přes celou katedrálu. Můj chlap? Mluvíš o chlapovi, ne, o svém andělovi. To víš, že i o něm, tomu jsem velkým andělem já. Jiným, no, on by si to asi nemyslel, kdyby tady byl, ale má tady zástupnou řeč v podobě Mirečka. Tak, a my moc děkujeme za ta krásná slova, že nás máte rádi a za to, že tady spolu takto máme, můžeme trávit čas. A když dovolíte, my si to prostě s vámi musíme vyzkoušet. Nezlobte se, prostě to druhé vystoupení Géta není dlouhé, je to krátké, prostě... My vám nedáme odejít, dokud vám to neřekneme. Bude to Johann Wolfgang Goethe. A je to taková krátká část a má úprava z Fausta. Zvoňme, klekněm, modlitbičko.
Pána Boha vzívejme. V jezeře se zrcadlíce hloubkou bláha dýší v noc. Luna lije panovnice po světě svou čarovnoc. Milí přátelé, mnohokrát vám děkujeme. Děkujeme za ten čas, který jsme s vámi mohli strávit. Přejeme vám mnoho požehnaných chvil v tomto adventním čase a až přijdete domů, prosím vás objímat, objímat a objímat. Děkujeme a krásný večer. Sofie Filipi, Patriky, hlas dnešního večera, Mureči Kravica. A ještě zapravo na kultury.